A teďka hejbe tu pusu ještě. Ty jsi čurda. Ježiš, já mám zamlženo. Pojď. Velký nákup. Ne. Kokos. Kokos. Ode mě těch 60 korun můžeš počítat. 400. Ošeli, nahraj mi s půlníkem. Můžeš. Tak. Můžem? A je už. Kde? Lukáši! Moment. OK. Právě je 7:09, máme 7:07. My smrdí mobilu. A jsme u Teska, koupili jsme tady poníka. U Teska. Ono Tesku nesvítí, jo. Aha. Poníka. A různý věci. Oh no. A toto jsme si koupili, ano, toto jsme si koupili.